Čau lidi, dneska to bude video z takové sovky a nebude to házet se do Coca-Coli mentoska. Vezmete kyselinu citronovou a nasypete ji do dost vychlazeného čaje. Teď vezmete jedlou sodu. No, ještě toho zamícháme. Vezmete jedlou sodu. A dívej, teď budu míchat. A dívejte, jak se to tady začne pěnit a rozsypávat. A tohle bude z dnešního videa vše.